nejlepší reprezentant Československa a České republiky v soutěžích rámě řízený paket skutečných letadel v soutěžení u nás znovu přivítat pana Karla Vodešila. Loni nám představil paketu sovětského struktorového důvodu Kukulitarsko P2. Letos zase trošičku vypoupravil a Karel je kmenovým členem nebo kmenovým uživatelem modelářského letiště vyplatili, takže on je tady vlastně doma, ale letos tady na vyplatili podívání nám vyvádí model tak, jak je teď v té nejlepší formě. Model, který má rozpětí 3 metry rovné, originál má rozpětí 11,4 metru. Na tom kukuruzníkovi Karel pracoval řadu let, začal ho lepit, když to tak řeknu, v roce 2009, no a zalétal ho v roce 2018. Takže tenhle kukuruzník je doklad o té jedné z nejdůležitějších vlastností paketáře, a tou je trpělivost. Kdo by se vydrželi dělat 9 let na jednom nedopánku, na něm nedělal ve noci, pochopíte, ale váží tenhle kukuruzník Karla Vodešila 13 kg a je ve zbarvení stroje, který v roce 1946 letal z Českého národního aeroklubu. Po druhé světové válce bezprostředně po jeho skončení totiž sovětský svaz, potom jeho rudá armáda z propagačních důvodů, které si a ty příkladní nepochybu věnovala několik politarkům který byl věnován příležitosti shromáždění mladých letců v roce 1946, byl to tím na podzim pražské úřadě, tak dokonce byl velikánský oslavný nápis dar pražské mládeži. Tenhle kukuruzník už je ovšem pochopitelně v barvách Českého národního aeroklubu. Pro informaci, pro zajímavost, kukuruzník, tedy Politarkov PO2, zalétá 24. června roku 1927. Prolétal se až do období druhé světové války, kde asi jeho většina má nasazena zaznamenného výška touky noční bombardér, vyslal totiž speciální výjezd, odjel sovětský letky, který pomocí se bloudil na kukuruzníky poli, pro přicházet také kukuruzník. Dámy měli na palubě vyšší luční granátu, aby narazili na německé pozice, tak vždycky z několika desítek metrů na ty pozice nasazovali granáty, protože létali pomalu, potichu, podobně jako model Karla Vodešila, tak bylo dost těžké je včas pozorovat, na to pak nějak se vůči nim bránit. Model Karla Vodešila je poháněn hasičským benzínovým dvoudomým motorem DLS v rozdílovém objemu 55 kubíků, který otáčí vrtul Fiala, protože to jsou světové vrtule společnosti Fiala Propeller, která vznikují na Valašku, ale v Kravině teď přistaví novou tovární halu, protože se jim poměrně vyrábí skvělé způsobé brzinové motory modelářské i motory vyčené do bezpilotních prostředků, které nesmůže podstatnou část nové letecké produkce. No a jejich vrtule, zjevěné kvalitní vrtule, uspokojují potřeby modelářů na celém světě. Takže vrtule Fiala 23 na 8 na motoru DLE 55 a instalované stříky, makety legendárního sovětského soudového letounu Politarkov PO2 kukuruzník. Skutečný kukuruzník u nás dodnes léta je v majetku. Já tam dojdu. Teď si nechci vybavit, že je jenom mladého pana Žerýra Anglíka z mladé Boleslavy kukuruzníka našli, mám takový pocit někde na Balkáně. Je krásně zrekonstruovaný, je v sovětských barvách, je to
léta skutečně tak jako skoro tak dobře jako Karla odešla maketa, kterou si teď právě vychutnáváme. Takže až zase budou letecké dny, tak na nich zejména v Mladé Boleslavi kukuruzníka můžete vidět jednak jedné. My jsme ho viděli zhruba jednak met a půl. Viděli jsme krásné vystoupení kukuruzníka. Karla odešila kamenice. Domácí uživatelé, nebo uživatelé na zájemce nejvící neplatí. Thank you.